nad Jevišovkou se v sobotu 23.3.2024 závodilo na horských kolech. Toto video obsahuje střípky obrazových informací a atmosféry závodu. Nehledejte zde informace o vítězích či poražených. Armageddon na konci videa zase prověřil statečnost pořadatelů. Objekty nemající pevné základy poletovaly jak papírové vlaštovky. Přes nepřízeň počasí se jednalo o povedenou sportovní akci. V příštím roce dáme opakování. Sportu zdar!